Zdravím všechny návštěvníky našeho webu dostupná vozidla.cz Automoto Bazaru v Kyselovicích. Teď tu mám na recenzi další superskútr. Jedná se o italskou krásku Aprilia Atlantic s 500 motorem. Skútr má 29 kW. Toho maxima dosahuje u nějakých 7200 otáček. Což je úplně super, je to jeden z těch lepších motorů, které se tam do toho Atlantiku dávali. Na té čelní straně tu mašinu zdobí dvojice kotoučů, jsou to 26, vzadu je 1,22, brzdy mají kombinovaný účinek, ten neví, co to znamená, tak ať si to vygoogluje. Mašina je absolutně bez kazu, není na tom v podstatě ani škrábaneček, je to 2002, dovoz Itálie. Teď je tam spousta vyměněných věcí, všechny ty věci, které tam byly dělané, tak máte v recenzi, v textu. Skútr dosahuje úplně pohodově rychlosti okolo 160 km za hodinu. Je k němu i takový efektní kufr. Dostatek prostoru poskytuje v podstatě i ten prostor pod tím sedlem. Dá se tady pod to sedlo nacpat dvě helmy vedle sebe. Takový tam je prostor. Atlantic disponuje palubním počítačem, to znamená, že je opravdu takový ti kutilové, co rádi se dívají, kolik to jede, kolik dosáhli maximálky, jaký mají časy, tak si tady s tím opravdu užijí, protože navíc ještě ta palubka je krásně podsvícená večer. To znamená, máte tam dva tripmastery, maximálku, kolik si to bere zrovna, kolik ujedete na litr a tak dále, jako je to úplně super. To by se mi líbilo i na mojí motorce. Tady ten plexištítek poskytuje docela dostatečnou ochranu. Sice lidi na těch 190 cm už tam něco pocítí, ale i tak je to super. Hmotnost je tam někde na 220 kg. Má to dva stojany, bočák a centrál. Už v základu tady ten Atlantic z toho roku 2002, tak má tady ty krásné padací rámy, které jsou jak funkčním prvkem, tak opravdu na tu mašinu ladí. Pasuje to tam úplně, ne na mašinu, ale s tou mašinou ladí. Jak máte možnost vidět, tak to zpracování je naprosto precizní. A když si podíváte na ty fotky, tak se do té mašiny, myslím si, že velice rychle zamilujete, a to jste na tom ještě nejeli. Bere si to někde okolo 4 litrů. Je to vidět na tom palubáku, ta dlouhodobá, po 4 litry. Takže si myslím, že se s tím sezete úplně suprově. Je to spousta takových vychytávek z toho roku 2002. V podstatě na 10 let starou mašinu, poctivý kilometry, které jsou uvedeny i v té servisní knížce. Spousta odkládacích prostor, spousta kapsiček. Tady ještě taková další vychytávka. Pro spolujezdce. Úplně pecka, namyslíte. Elegantní a funkční prvek. Takže ještě jednou nějaká sumarizace. Aprilia Atlantic 500. Výkon 29 kW. Servisní knížka. První majitel v České republice, mašina je naprosto bez investic, můžete kolem toho chodit klidně hodinu, nic tam nenajdete. Minimální, opravdu minimální poškození, jsem tam nějaký škrábaneček, tak už je to 10 let starý ta mašina, ale fakt minimum. Na pohled, výborná, elegantní, krásná barva, bezvadně se s tím zatáčí do zatáček, nemusíte se toho vůbec bát, bezvadný brzdný účinek. Plus ten kufr v ceně. Opravy, které se tam dělali, tak máte napsaný inzerátu. Cena 50 000 Kč, cena bohužel pevná. V lepším stavu nekoupíte.
Důvod prodeje je pouze něco menšího, co se dá použít do karavanu. Tady ta potvora je docela těžká. Takže končím recenzi a budu rád, když se semka k nám do Kyselovi se na to jdete podívat. Mašina opravdu stojí za to.